Dobré ráno, včera jsem si koupil tenhle bagr. Chtěl bych se s ním naučit pořádně dělat a proto jsem si sem pozval bagristu Pepu. Dobrý den, Denisi. Co chcete s tím bagrem na zahradě dělat? Nejdřív bych potřeboval bagr naučit ovládat a potom můžeme srovnat zahradu nebo udělat díry na sloupky k plotu. Tak, Pepo, můžeš mi prosím ukázat, jak se bagr ovládá? To vypadá jako hračka. Jdeme na to. Tady si nastartuje. Musíme dát pojistku dolů. A teďka ovládání bagru. Pravým joystickem ovládáme hlavní rameno a ložíci. A levým joystickem ovládáme otoč základny a násadu. Jedna strana, druhá strana. Pravým pedálem ovládáme radlici. Po přepnutí pedálem ovládáme mimo se kopání. A tady jsou dvě páky na pojezd. Dopředu a dozadu. No to vypadá jednoduše. Pane Pepo, a proč mi to nestartuje? Protože se ta pojistka musí dát nahoru a teďka můžeme nastartovat stroj. Ach jo. A až je nastartovaný stroj, tak se dá pojistka dolů. Zatlakne. A teďka můžeme pomalu to zkoušet. Tak. S citem. Nahoru, dolů. Vyzkoušet si to všechno. Tak, otočit se třeba na jednu stranu, na druhou. A všechno se musí dělat s citem. Pokud vás bavilo toto video, nezapomeňte nás sledovat.